celkově k tomu hernímu kempu tady na Kypru, jak jste spokojen s jeho průběhem a v podstatě s tím, co jste tady odpracovali? Tak já jsem velmi spokojen samozřejmě s klimatickými podmínkami, když nám na začátku dost pršelo a vlastně poznamenalo to i kvalitu trávníku v těch zápasech, ale klimatické podmínky samozřejmě jsou tady takové ty jarní a dostali jsme se na trávu, což by se nám určitě nestalo. A z tohoto pohledu jsem spokojen i s herním vytížením hráčů, protože jsme střídali hráče, střídali jsme celý kádr, dali jsme šanci i dorostencům a především mladí hráči. Pro ně je to obrovská zkušenost a velmi, velmi takový vklad do budoucna. Myslím si, že to zúročí budoucnu. Dá se říct, že teď máte pohromadě kádr, s kterým budete vstupovat do ligy, nebo budou ještě nějaké změny? Tak my jsme nemohli použít do utkání Honzu Nezmara, útočníka, že jo, na kterého dost sázíme, nebo určitě bude takovým základním pilířem naší sestavy, protože měl zlomenou ruku a do zápasu se vrátí a vlastně absence hrotového a důrazného útočníka poznamenala efektivitu našeho projevu. Vlastně jsme hráli spíš jako na rychlé hráče vepředu, Andrej Kerič nebo Jarda Diviš a i mladý Vojta je spíš typem takového breakového hráče než urostlého do pokutového území. Nebyl s náma Smetana, který byl na testech v Krasnodaru, takže určitě bychom uvítali návrat hrotového útočníka a tím si myslím, že by se naše kvalita naší hry ještě zvedla. Takže my jsme museli dost experimentovat i v sestavě, ale jak říkám, jsem spokojen s nasazením a přístupem hráčů. Co mladí hráči z dorostu, řekli si o místo v širším kádru, nebo si ještě musí nějaký ten měsíc počkat? Tak samozřejmě musí si zvykat, protože je to velký skok z druhé dorostenecké ligy najednou vlítnout do kádru A mužstva. Někteří měli i zkušenosti z třetí ligy, ale myslím si, že pořád na sobě musí hodně pracovat a tohle bylo jenom takové pozbuzení pro ně a čeká ještě dlouhá cesta, než se stanou kvalitními rovnocennými hráči pro prvoligový kádr.